Najde se hromada her, které obsahují skvělé minihry, jako například Zaklínač se svou karetní hrou Gwent. Někdy ovšem napadne tvůrce do her vložit tak otravné a nudné minihry, že vás donutí zahodit váš ovladač nebo klávesnici. Mé jméno je Nerd Adam a dneska se společně podíváme na TOP 10 nejhorších miniher, které vás naštvou. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nerd Adam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. Střelba asteroidů, Dead Space. První díl hororové akční adventury je rozhodně jedna z nejlepších her svého žánru. Skoro každá úroveň je naprosto pohlcující, až na jednu výjimku. V půlce hry je hráč nucen převzít kontrolu nad dělem a střílet létající asteroidy. Minihra je frustrující hlavně proto, že je dost jednoduché nechat se jimi zavalit, což zničí váš trup lodi. Poté musíte celou otravnou minihru opakovat. Samotné asteroidy ještě k tomu nejsou vůbec vidět, takže si musíte zvýšit jas na maximum. Pokud se dělo přehřeje, budete muset čekat několik osudových sekund, než budete moct zase střílet. Naštěstí se tahle minihra v dalších dílech už neobjevila. Snowboarding, Final Fantasy 7. Z důvodů, které dodnes zůstávají záhadou, se rozhodlo Square Enix zahrnout do 7. dílu snowboardovou minihru. Hrozné je, že pokud se vám ji nepodaří dohrát, nemůžete pokračovat v příběhu hry. I když minihra trvá několik minut, díky špatnému ovládání se jedná o naprosté peklo, které vám dokáže zničit celý herní zážitek. Vtipné je, že minihra se nachází v části hry, kde hlavní postava zažije opravdu tragický zážitek. Následně hra mění celé tempo a sledujeme hlavní postavu, jak padá do sněhu a užívá si zimní radovánky. Výuka kouzel, Harry Potter a kámen mudrců. Chlapec, který přežil, se dostává do školy čara kouzel, kde musí docházet na různé hodiny. V každé hodině bude vaším úkolem za pomocí myši obtáhnout určitý obrázek. Čím přesněji ho obtáhnete, tím více procent získáte. Aby vás profesor pustil dál, musíte vždy získat určitý počet. Má to ovšem jeden háček. Výpočet procent je minimálně prapodivný a nikdy vám není řečeno, jak tahle minihra skutečně funguje. Občas tedy obrázek pečlivě obtáhnete a získáte pouze 30%. V další hodině ho naprosto odfláknete a získáte procent 100. Dneska naštěstí existují laserové myši, ale na té kuličkové to bylo naprosté peklo. Krmení draků, Chrono Cross. Tohle je opravdu jednoduchá minihra, kde musí postava krmit draky balíky sena. Když dlouho nějaký nedostanou, začnou měnit barvu a jejich hněv bude růst. Může se ovšem stát, že když hladovému draku seno přinesete, z ničeho nic se rozhodne, že ho vlastně nechce. Takže zase budete muset čekat, až bude naštvaně řvát. Hráči musí dokončit tuhle minihru pouze jednou, ale můžou se vrátit a získat cenu, když se jim podaří rozdat seno 100krát. Můžu tak všem budoucím hráčům popřát hodně štěstí s těmito rozmazlenými draky. Konverzace, The Elder Scrolls 4 Oblivion. Bethesda se pokusila do Oblivionu implementovat realistický dialogový systém, který by hráčům umožnil budovat vztahy s NPC. Když získáte přízeň určité postavy, můžete dostat slevu na zboží, speciální dialog nebo další dobroty. V konverzační minihře se nachází 4 možnosti. Vychloubat se, obdivovat, vtipkovat nebo vyhrožovat. Co musíte zvolit, se dá údajně vyčíst z jejich výrazů. Když položíte kurzor na jednu z možností, NPC se buď zasměje, zamračí nebo má neutrální výraz. Samotná minihra je strašně zdlouhavá, matoucí
a v dalším díle se už neobjevila. A ruku na srdce, kdo ty NPC nepodplácel? Not funny. Not even a little bit. How nice. It's just what I wanted. Masáž pro Leblanku Final Fantasy X2. Tahle minihra je opravdu podivná a jediné, co jí troufne, je ta z God of War, kterou bohužel nemůžu ve videu ukázat. Vaše postava musí v této minihře namasírovat rivala Leblanku natolik, že usne. To dosáhnete tím, že budete poslouchat její sténání a dotýkat se jí tím správným způsobem. Ve zkratce se jedná o podivnou verzi hledání min. Kromě zvuků, které by neměl rodič slyšet z vašeho pokoje, taky vypráví hromadu nezajímavých monologů, které příběh nikam neposouvají. Naštěstí se jedná o minihru, která je do hry vložena pouze jako vtip. Jestli je opravdu vtipná, nechám pouze na vás. Not there. That's nice. Nico, my cousin, I can't believe you're here. Bowling, Grand Theft Auto 4. Čtvrtý díl udělal obrovský krok dopředu, aby město a jeho obyvatelé působili více živě. Můžete zavolat svým přátelům, zajít na drink do baru nebo jít na rande. Rockstar se ovšem moc nebál, zda jsou tyto aktivity zábavné. Největším utrpením, které může být, je bowling. Jako hlavní postava Nico Bellic budete nuceni jít na rande s neznámou ženou, kterou oslníte vaší koulí. Naštěstí si musíte zahrát bowling pouze jednou a všechny tahy můžete pokazit. Tím přeskočíte jednu z nejnudnějších miniher v celé GTA sérii. Jen musíte počítat s tím, že vám bude Roman neustále volat, jestli si nechcete jít zahrát. Hacking Bioshock. Hackovací minihra v mistrovském Bioshocku se dopouští dvou zásadních chyb. Je neuvěřitelně častá a zároveň nesmírně únavná. Hackování různých dveří, robotů nebo automatů zde probíhá ve stylu Pipe Dream. Vaším úkolem bude postavit potrubí tak, aby se tekutina dostala z bodu A do bodu B. Naštěstí ve hře nejsou skoro žádné povinné hackovací sekvence. V pozdější fázi hry dokonce narazíte na takové, které nejdou doslova splnit. Naštěstí pokračování zjednodušilo hackování na mnohem jednodušší Quick Time Event. Poslední díl tuhle minihru naopak úplně zavrhnul. Rybaření Nier. Rybaření je naštěstí ve většině her dobrovolné a bohužel naprosto nudné. Dobrým příkladem tak může být RPG Nier, které nabízí to zdaleka nejhorší. Hra vám ho pořádně ani nevysvětlí, takže můžete za půl hodiny zjistit, že vlastně rybaříte na místě, kde ryby nejsou. Ve skutečnosti se musíte vzdálit od výchozí oblasti a zamířit k červenému X, kde se ryby nachází. Tam složitým ovládáním rybu konečně chytíte. Na internetu můžete najít nespočet naštvaných hráčů, kteří rybařením na špatném místě strávili dokonce hodiny času. Ještě než budem pokračovat, nezapomeňte dát odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Blitzball Final Fantasy X. Vodní úroveň a minihra se zdá být jako příšerný nápad, který by donutil hráče zahodit konzolový ovladač. Naštěstí je v celém příběhu pouze jedna povinná blitzballová hra a nemusíte ji vyhrát. To nemění nic na tom, že je hraní tohoto podivného sportu neskutečná nuda. Jedná se o takovou kombinaci fotbalu a basketbalu. Vaším úkolem bude hlavně dostat prapodivný míč do protivníkovy branky. Kdyby minihra fungovala alespoň v reálném čase, nebyla by tak frustrující a nudná. Vůbec nebudu mluvit o hloupých pravidlech nebo délce jednoho zápasu. Je tedy obrovská šance, že během hraní této minihry doslova usnete. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Znáš nějakou příšernou minihru? Zdal si nějakou ze seznamu?
a děkuji všem členům.